To je lidí. To kolo je úplně v řítí už, vole. To dá ruku. Ty vole, To je mlha do prdele. Jo. ale to je teď. Ty vole, to ještě víc tak mimo Kubo toho tady. Vždyť to bylo úplně normální. Když se to zlepší, já to. Já, říkám to scény. A s tím jsi dobrý na Kubo? Já si vidím pečí. To je kdyby zhořel stejný.